Ahoj, ahoj, vítejte při dalším pokračování série, ve které se projídáme do Farlanda Štral, tentokrát u 135. dílu. Doufám, že jste se dneska měli převelice krásně, že jste připraveni na dnešní cestování a že máte nějaký lahody připravený takhle pěkně na cestu, případně nějaký čaje a takovýhle kravinky. Já tady mám pěkně čajíček, takže doufám, že taky si něco dáte dobrého. Tak pojďme vyrážet a povídejte, jak pak to dneska šlo, jak pak jste se dneska měli, jak pak jste se dneska vyspali, případně jak pak se vám dneska daří. Ahoj, ahoj vám všem. Vítejte. Rodinné dědictví, jo. No prosím vás, rodinné dědictví. To mi vždycky připomene nějakou takovou jednu kravinku, kterou jsme našli tadyhle na tom, kterou jsme našli tadyhle na půdě, a byl to klíč, který když se rozmontoval, tak to byl vlastně otvírák na víno. Takže asi tak, no nevím, jestli to úplně mončo. A možná jsem nemusel ani stříhat tolik těch oveček, co jak tak na to koukám. No, co naděláme. Vědci se stávají, vědci vstávají a další jiný kraviny se tady dějou. Takže takhle to hold uděláme, jak mám tyhle ty dřeva, no budu potřebovat něco pokácet. Tamhle ten jsem mohl docela možná vzít, ten stromovej vodňák. Stromovej vodňák vememe, ať tady máme nějaký zásobičky menší. Tím hold bez tank, no to teda. To teda, jakože měl bych si pořídit, no je mi líto, ale teďko zrovna je tady sebou nemám, no. Je mi líto. Ahoj i tebe, Simčo, hej ty Smire. Já se tak nudím, no tak to ti gratuluju, Simčo, to ti gratuluju. Já třeba se tak nenudím teďko zrovna, já třeba si tady takhle překrafťovávám dřevo a myslím si, že to je tak zcela nenudná činnost, že to se hodně vyplatí. Mimochodem, jak to, že mi papáš ženu, co mi z ní takhle zbude? Já jsem ti papal ženu, když jsem na to přišel, prosím tě, Patriku. Jak jsi na to přišel, co jsem papal? S tvojí ženou, se mi nějak moc nezdá tohleto. To se mi nějak moc nezdá, jakože já jsem měl tyhle ty kolínka s ketchupem, ne s Nutellou. A few days sick, a few days without power, a few days without mood, and now I have time, and I went back. But time is running out. Ajajaj, to jsem se bála, Duči, to jsem se bála, já ti budu muset říkat pořád Duči, jinak si to nezapamatuju, že seš to ty. Každopádně zcela modré. Tvý taťka vzkazuje, že ať si ty tanga i hned oblečeš, jihaj, tak to jo, protože je to rodinné dědictví. Aha, jej, to jsem se bála. To jsem se zcela bála, jakože to si nejsem jistý, ale to nevím, jestli úplně budu nějak moc zvládnout, podstoupit, protože já je tady zrovna teďko nemám. Bohužel, ale svá tanga asi nemůžu teďko si nasadit. Stýď se, jíš mojí maminku, a jak to? Jak je to možný? Já jsem na to ještě furt nepřišel, o co jde? Takže v skutku nevím. Skutku nemám ponětí. Takže pravdu ne. Ah, měl jsi mě k snídani, tak nelži, k snídani. Já i takhle, ale tak ona to nebyla Nutella jako Nutella, že jo, to byla prostě, to je prostě takový koblížek plněný nějakou věcí, takovou pudinkovou, a uprostřed je něco jako Nutella, ona to není klasická Nutella. Ona je to prostě něco takovýho jako Nutella, ona to je spíše něco jako nugetka, nebo já nevím, něco takovýho zvláštního. Něco takovýho zvláštního konzistencování. Jdu hrát, ale slyším vás pořád tak, cože, než mě budete pomlouvat. Snad ne, Gabčo, uvidíme, budeme se snažit. Ahoj Kimi, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří a budeš i ty vítán, ahoj. Jak pak ty se dneska měl, jak pak ses vyspal, co pak měl dneska dobrého kýblu, ahoj, vítej. Tohle se mi nezdá, to nějak musíme extra tady přetentoncovat. Jsou výmluvy, prostě si jedl. Ajejej, já jeden. Tak to bych se měl stydět teda tím pádem. To bych měl. Bez tank to není ono, synku. To je pravda, no, Kiki, to je pravda. Takže teďko zrovna třeba, co se tak týče věcí, tak možná, že ta cesta by potom byla pohodlnější. Radši Minecraft, máš radši Minecraft nebo lolko, a proč? Pořádnou odpověď. No, to je samozřejmě, že pořádnou odpověď. Mám mnohem radši Minecraft, a to z toho důvodu, že lolko mi nenabízí žádnou kreativitu. Respektive teoreticky by mi to tam nabízelo nějakou kreativitu ve vymýšlení nějakých strategií a takových věcí. Ale já jsem kreativní člověk a potřebuju mít nějakou volnost všeho možného. A vzhledem k tomu, že třeba Minecraft mi nabízí i to, že
ať jsem na normálním světě, tak, nebo na normálním singlu, na normálním kreativu, nebo survivalu, nebo čemkoliv, tak si nemůžu dělat, co chci podle sebe. Chci si zahrát nějaký úplně jiný věci, zapnu si nějaký miniherní server a jsem tam. Chci si zahrát nějaký RPGčko, zapnu si Winkraft, jsem tam. Chci zahrát střílečku, zajdu na Hypixel, jdu na Quakea. Jo, takže prostě nabízí mi to několik věcí v jednom a je to pro mě mnohem takový výhodnější a nevím no. Celkově je to prostě takový, vždycky jsem byl hodně přes nějaký pixel art a přes takovýhle věci, co se umění týče. A tadyhle to je prostě 3D pixel art, jo, takže takový, je to takový ideální pro mě. A lolko jsem popravdě nikdy ani nehrál. Není vůbec zač, Rando, není vůbec zač, Ráďo se stalo. Ten, kde nemůžeš nahradit ani bikinama, ne? Aha, to je pro mě novinka, to jsem nevěděl, Filipe. Na oběžné dráze, cože? Posílám ti moje tanga na oběžné dráze, před cestou neschoří v atmosféře, fakt ne? Tak to máš nějaký jinak odolný teda, Filipe. Minecraft, Krafo, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří a budíš vítán, ahoj, ahoj. Jak pak tebe to dneska se daří? Ne, všichni sníte maminku, ne, a ne, to neuděláme. To bychom neudělali, Eli, to bychom nemohli přece, to by byla škoda. Tak já zase pádím, možná se ještě ukážu, když tak Ice Buff you up i tobě, Týnko, Ice Buff you up i tobě, pokud už se tady neukážeš. Ale když tak teda zatím aspoň ahoj, ahoj, ahoj. Doufám, že ještě tady nějak uvidíme, jakože si nás tady takhle upustíš jen takhle na Týnku, tak to by byla docela škoda, protože takhle jsme se tady dlouho neviděli a ty takhle jen tak by si zase zmizela. To by bylo velký špatný. Jdu nějak se mi to seká, no velký špatný, Kiki. Za to můžu ty tanga, to je úplně jasný. Tak se mějte, dejte, ahoj, ahoj. Dobrou noc, Kiki, dobrou chuť, ahoj, ahoj. I not come to the dark side, I just like that. Just like that, but I switched you to change. Call me what you want. But you can only you. Okay then. Okay, Duchi, okay. Řekl jsem snad cestou. A jejej, Filipe, a jejej. To jsem se bála. Jak jste rošťáci, ještě furt jste mě tadyhle někdo nepřipomněli, že mám pít ten čaj, ještě je pořád nějak tak teplej, jo, ale už jakož začíná chladnout, budu muset pořádně dopít. Můžu se ještě zeptat, kam máš namířeno? Mám namířeno do Fadlence ještě dál. S tím, že když se podíváš do popisku streamu, tak tam zjistíš úplně všechny informace, nebo ne úplně všechny, ale úplně všechny nějaký takový základní informace, jak už o této cestě, tak i o nějakých dalších věcech. A ty, který tam nejsou, tak jsou v tom videu, na který je tam odkaz. Protože teďko třeba by to šlo i vysvětlit, ale většinou se na to tady ptají lidi ve chvíli, kdy je tady docela narváno a kdy nestíhám chat skoro, takže tím pádem to tento nonc není úplně zas tak jednoduché. Takže proto tam mám takhle popsaný všechno. Já snad se dokupu ke stolu a udělám něco k jídlu. No to by nebylo vůbec špatný, Duči. To bych ti doporučoval. Tanga nemůžu za nic, můžu za to ty, že ty tanga nemáš na sobě. No to já dozajista. To já dozajista, Filipe, jako tak to v skutku bude. Zabili mě, přežil jsem, jinak zdravím. Jahaj, tak to Flopsy, budíš vítánek, pak se máš dneska, pak se ti daří a budíš vítánek. Ahoj, vítej. Pej, dělej, jo, děkuji moc, Kiki, děkuji, aspoň někdo vidíte to. Jo, sorry, nedíval jsem se, v pohodě. Právě se tam přečti a dozajiste zjistíš spoustu různých důležitých informací, protože mám tam si myslím napsaný snad všechno nějaký takový to, na co se tady takhle nově příchozí lidé ptávají. Co mám dělat, když mamka nechce, abych přešel na jinou školu a je mi po 18, no to já nevím, to těžko říct, Duči, těžko říct, to mě asi nějak moc nevyznám v takových věcech. Nevím, no, nějak asi to s ní probrat, bych tak typoval. Jaj, dobrý nápad, Filipe, to je dobrý nápad, to se mi líbí. Kostice, děkuji, že jsi zase přišla, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří a budeš vítána, ahoj, jak pak se máš? Rando 7, děkuji ti teda za follow, vítej do TKJK, doufám, že ti tady mi zámi bude líbit a že ještě případně někdy přijdeš na nějakou takovou, ať už projídací cestu, nebo na nějaký tritonský nesmysl, či kvejkování, či co já vím, co všechno ještě si by se tadyhle mohlo stát.
Takže budeš vítán do TKK, doufám, že ti tady bude líbit. Povídej nám nějaké ještě jiné pěknosti, určitě si tady všichni z nás rádi poslechneme nějaký věcičky. Třeba jak pak se ti dneska dařilo. Totally fucked up. Congrats. Mám se skvěle, je pátek večer, škola končila, jsem tu a sleduju, cože? Asi sleduju, že jo? Tak to gratuluju, tak aspoň, že máš to, aspoň, že už máš volno takhle, že jo, Flopsy, to je skvělý, to ti gratuluju převelice. A pořádně si vem nějakou lahodnost, pěkně si zasedni a jen tak si voraš, to se mi líbí. Že mi to neseká, že zůstávám, tak skvělý kiki, to jsem rád, aspoň mi tady budeš moc kopat takhle za čaj. To se mi líbí. Si piješ tak, to je super rendo, to je super, aspoň tak. To se mi líbí. Aspoň, že to snad nebude jako ve spoustě takových těch jiných příkladů a případů, kdy tady lidičkové dávají followy a pak se tady už nikdy neukážou, nebo se tady ukážou jednou a konec a tak. To je potom vždycky škoda. Tak jo, další kousek čaje vypit. Tak jak já to tady dále tento noc? To mám skvěle, no tak to je super kostice, aspoň tak konečně chvilku klid, jsem vyřízená z praxí, to chápu, pekli jsme 10 kg svatebních koláčků, tak to ale tak to mohlo být dobrý zase. A pak jsem doma, pak jsem pekla pro taťku k narozkám, a uklízela pod pergolou, co ty, jak jsi se měl, já jsem se měl dneska tak nějak dneska to docela šlo. Byl jsem docela včera tady dlouho, takže jsem potom nějak tak odpočíval a takhle a víte co. Potom jsem začal takhle na PC a tady jsem dělal nějaký kopičiny různě na streamech a na TSku a tak celkově. Takže nic moc extra dneska. Dneska to docela šlo. Kuchařina mě totálně nebaví, to chápu, Duči, to chápu. Radši bych šel na IT, to chápu. Tak já nevím, no, jakože jestli k tomu máš nějaký předpoklady a takhle, tak proč ne, že jo? Tak si dohodně, to zase nemůže být tak těžký. Dobře, nemusel jsem do školy, takže pohoda, no tak to je skvělý, já taky právě dneska ne už. Kalisťáku, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se tobě daří a ahoj, vítej. Jak pak to dneska jde? Ahoj, tobě Bulboj, tak tež vítej, ahoj. To jsem o kamaráda, ale jedna výhoda, budu tu asi do 22.00, až takhle nakonec cesty, jo, no tak to je jiná parádě, to se ovšem vyplatí, to je super. Tak to je parádní teda. To jo? To se mi líbí, Bulboj. Já třeba teďko tady mám ještě pořád ten čaj a budu tady, předpokládám ho pít ještě po 22. Takže to vypadá docela nenadějně tadyhle ty věci. Nevím, jestli je to úplně nejlepší, co jsem tady mohl províst. Ale tak co už, tak se potom budu ještě přihřát. Mám sny, ale máma mě nepodporuje. No já nevím, no, jakože... Těžko říct, jako podle mě tak proč se ho neskusit nějak ještě víc prosadit? Jakože já si myslím, že to nemůže být zas tak těžký. Nevím, nejsem žádný odborník přes tvoje rodiče, ale... Jako já nevím, tak když... Pokud to máš takhle a pokud o tom fakt něco už víš a tak, tak proč to neskusit? Pak vy máte nějaký lahody teďko ještě takhle připravený u počítačů nebo nějakých věcí, kde sledujete, abyste si tady dali tak nějaký lahody? Protože já tady nic teďko zrovna nemám, potom si ještě půjdu pro nějaký rohlíčky a případně mám ještě nějaký ty lázeňský tyhle ty oplatky, ale víc tady toho není, takže žádná sláva. Jak bys to chtěl prosadit? Já nevím, tak však prostě se posadit, že jo, a pořádně si o tom pokecat. Jako já myslím, že tadyhle to je zrovna věc, kvůli který by si asi měl si nějakým způsobem dokázat obhájit svůj názor. Nebo svou touhu. Co jsi měl na jídlo, nechci se mi reagovat na příkaz. Měl jsem dneska normální klolínka s kečupem a s pořádnou haldou sýra. Takže lahůdka. Kolikrát to mám říkat, termoska? No já nevím, lásku, tak prostě já tady žádnou nemám. Tady žádnou nemám, bohužel. Takže já bych si nějakou i tady vzal, ale já nemám prostě. To není zas tak jednoduchý. Víš, co je dobré na tom mít takhle málo lidí na streamu, stíháš chat a to je paráda. Na spousta streamech si mého komentu ani nevšimnou. Tady si aj popovídám, takže
tady budu častěji, tak to jsem rád, to bych byl jedině rád, protože tadyhle to je takový stream o kecání. Tady i když bylo víc lidí, tak se tady pořád stejně jenom kecalo, ať už to nešlo tolik extra stíhat, ale tak. Tadyhle je to prakticky jenom o tom očetování, že když se podíváš, asi jestli už si zčet ten popisek, tak víš, o čem je tato série, takže jako nevím, no, takže jako tady to není ani tak o tom Minecraftu, jako spíš o tom kecání si tady s nějakýma lidma, kteří sem chodí takhle pravidelně, nebo třeba i nepravidelně, ale kteří sem zkrátka chodí a potom je šance si tady s nima pořádně pokecat, takže o tom je to spíš víc. Teďko jsem byl před chvilkou Patriku a bohužel tadyhle kolem těchto těch pánů to budu muset nějak asi proletět, proletět, takže teďko asi nestihnu úplně pít. Bohužel. Koupíme, tak jo, já souhlasím. Já souhlasím, to je jedině, super komunita. To taky souhlasím, zrovna včera jsme to tady nějak takhle probírali na večír. Nějak tak úplně v noci a souhlasím, že jako tady, že se tady vyselektovala úplně naprosto parádní komunita, kdy sem chodí opravdu lidi, kteří se tady pěkně pokecají a kteří tady nedělají kopičiny a tak. A myslím si, že je paráda, že to se taky hned tak nepovede. Abych programoval, měl bych mít počítač, což já ho mám rozbitý, jasně. A nejsou peníze, ale stejně bych chtěl nový. Stejná bych chtěl nový. Počkej, já to tadyhle takhle ne to. Mimochodem, jak mám takhle tu novou obrazovku, nebo novou obrazovku, jaký mám takhle úplně danou divně, tak tady nevidím moc potom na hru, takže tím pádem se omluvuju, ale asi tady budu dělat ještě pořád kopičiny, ještě na to nejsem od včerejška zvyklý pořádně. Takže tak. Aha, ježišmarja, takových pánů tady zase. To se mi nelíbí. Takže když bych chtěl nový, tak dám aspoň 35 korun, hashtag no money life. No, jasné, no. Jasné, je to otřes, no, ale tak... Tak nevím, no, jakože co ti na tadyhle to poradit, viď? Těžko říci. Jsi přečetl, nechce se mi reagovat, ale já jsem napsal, že mi příkaz nereaguje. Jo, mně to došlo v oldboji. Přečetl jsem to jako úplnej down, ale to neřeš. Víš, jaký jsem spodělal. Tak, teďko se můžu konečně napít toho čajíčku. Děkuju, Patriku, děkuju. Přispěj dát mi na nový tank, aby si jich vážil. Je mi líto, ale spíš to nebude úplně dobrý nápad. Vítej zpět, Jirko, vítej nazpět, rád tě tady zase vidím. Ahoj ty, Kalaktusy, tak tež vítej. Jak pak ty se máš dneska, jak pak ses vyspal, co pak jste měli dobré k jídlu dneska, pánové? Jirko, ty jsi mi tak ještě nepsal, jestli jsi nepletl, tak povídejte. Chci se ptat chatu, jaká je věková kategorie se tu objevuje? No, zcela zaujímavá rendo. Od mála až po hodně. Je to velmi takový pestrobarevný a pestře nebarevný, nebo já nevím jaký. Prostě zkrátka takový všelijaký. Všelijaký všelikerý a co já vím co ještě. Já nedělám kopičiny, rozmysli si odpověď, až mě neurazíš. Ať mě neurazíš. A co jako? Já nevím teď, co jsem říkal za kopičiny. Takže já vůbec už nevím, co jsem měl říct. Takže ani nevím, čím bych tě měl urazit. O, Galactus 409, nádherný. Nádherný Galactus, i gratuluju. Krásný to čas. Nevím, že už seš takhle na výšinách. Je třeba 6,5, takže ne asi kiki, ne asi. Mně za chvilku bude taky 6 už, no, jakože závidím vám už, jakože... Takový starý ostřílený pardálové. Taky děkuju všem, kdo mi připomněli, abych si napil čaje, což znamená Kiki a ten druhý byl tuším, že Patrik, nejsem si jistý, nejspíš ano. Děkuji vám převelice za tadyhle donucení mě vypití čaje a povedlo se. Guláš s houskovým knedlíkem, no tak si musel pošmáknout, ale Jirko, to zní hodně dobře, to se mi líbí. To mohlo být hodně dobrý. Za výplatu mám prd a udělali nám učňům to, že brigády nám zvlášť neplatí a dávají nám hodně málo peněz jako za praxi, vytouteli fakta. Velký špatný, no ale tak nevím. Bohužel, to jsou ty věci. Když mě bude teprve 17, tak na tom není špatnýho přeci.
Na tom přeci není vůbec nic špatného, Kostice, jakože já nevím, naopak, užívej si mládí. Jako já nevím, teď, co už, to je jedno. Ale já co dělám za kopičiny, rozmysli si odpověď, ať mě neurazíš, ale já nevím, že děláš nějaký kopičiny, Filipe. Já ani si nepamatuju, že bych něco takového někdy řekl nebo tak, takže to se mi nezdá. To, že už 6, wow, je úžasný, no to teda Kiki, jen co je pravda, já souhlasím. A AD Pekulo, děkuji ti za opětovný follow, vítej naspět do TKJK, doufám, že si tady bude líbit převelice více, mám nejraději, tak to věřím, ten já jsem třeba nikdy neměl, tak doufám, že si pošmáknul. Dnes dvojka z němčiny, gratuluju, jinak dobrý pak pochybnosti v jídelně a pak jsem si koupil 2 jahodový donáty, pak jsem doma hrál Gothic 3 a k tomu jsem si dal Nutri se 4 houskovýma knedlíkama a špenátem. Nutri, jakož na pána Nutri, jako Nutri, nebo jakože tomu něčemu říkáš Nutri. To mohlo být dobrý docela, to by mohlo být zajímavý. Jenom když jsme ve čtvrtek byli na výletě s tabletama se školou a kámoš zapomněl heslo, tak si šel za náma sednout na druhou stranu jezera a kámoška, která tam se mnou seděla, řekla ukaž a to heslo mu tam nakreslila, prostě na pána. Tak to je jiná paráda. To je jiná paráda se 4 houskovýma knedlíkama a špenátem. Nutri, jakož na pána Nutri, jako Nutri, nebo jakože tomu něčemu říkáš Nutri. To mohlo být dobrý docela, to by mohlo být zajímavý. Jenom když jsme ve čtvrtek byli na výletě s tabletama se školou a kámoš zapomněl heslo, tak si šel za náma sednout na druhou stranu jezera a kámoška, která tam se mnou seděla, řekla ukaž a to heslo mu tam nakreslila, prostě na pána. Tak to je jiná paráda, to je jiná paráda, Simčo, to jako se vyplatí. Já bude sedm, prosím tě Kiki, ty už jsi skoro o rok starší jak já, no ne. Chachá, směre, chachá. Ne, to ne. To ne. To byl špatný. Se mnou to běhlo, já už jsem vypil, Filipe, už jsem ho vypil, děkuju za to, za starost, ale už mám vypito. Už mám svoje vypito. Mám kovču, tak dobrou chuť. Dobrou chuť, teda spíš dobrou žízeň přeju. Dobrou žízeň. Čas by se mi hodil vyšší věk už jen kvůli mému chování v reálu. Tak já nevím, no, Kostice, tak to těžko říct, jakože chovat se můžeš podle svýho věku a můžeš se chovat i mimo svůj věk, že jo. Lidi, kteří jsou mnohem starší než ty, se můžou chovat mnohem hůř než ty, stejně tak jako se můžou chovat mnohem líp než ty, kteří jsou mladší, takže to prostě, tohle to vůbec nezáleží na věku. Vítej zpět, Bajdo, vítej naspět, ahoj, ahoj. Prostě Nutri je děda chová, tak proč ne? Jo, tak to jo, tak to může být dobrý. Jak to chutná? Já jsem nikdy Nutri neměl, nebo nevím o tom. Někdo nepoděkuje? O, Eli, děkuju, jestli to bylo na mě. Já nevím, jestli jsi mi to, nebo nepogratuluje. Gratuluju, Eli, nevím k čemu, ale gratuluju všem ke krásným časům a ke všemu, co se tady dá gratulovat. Ke všemu, co je gratulování hodné. Tak ještě jsem neměl rachidly za 400 hodin, fakt na Galactusy, no tak to musíme napravit. Tak za 500 hodin by si se mnou mohl dát Skywars, jaj? Tak to jo. No nevím, těžko říct, Galactusy těžko říct. Tak uvidíme, těžko říct si. Ale to se mi nějak moc nezdá, já bych to viděl spíš na nechání u těch rachidlí. Pokud jsi už dopil, tak si běž okamžitě pro další. Bohužel, to zase nebude tak jednoduchý, protože teďko, kdybych se takhle opustil, tak bych to úplně nějak nebyl schopen zvládat tady běhat a tak. Takže to nejde, to bohužel. Už mi gratuloval včera k času, já si myslím právě, Eli, že už jsem něco takového prováděl, tak jsem si říkal, jako jestli to i na mě nebo o co jde, tak radši gratuluju víckrát, že jo, protože prostě věci, takže tak. Takže takhle a pome tedy. A pome. Gratuluji k časům, já taky všem k nádherným časům, gratuluji převelice, je to naprosto nádherný. Ahoj Julinku, vítej zpět a měj se, ahoj. Co děláš, jak vím, že hraješ, ale co právě tvoříš? Já netvořím vůbec nic, já právě pouze tvořím tady nový terén, tím pádem jediný, co dělám, tak akorát tady jedu. Akorát tady teďko zrovna jedu do Dálav a tak. A tak, to je všechno. Mimochodem, všimli jste si toho, že tady nejsou už žádný vlny? Nevím, co to včera blblo, ale screenshoty se mi každopádně uložily, jak říkala Joudel, že by se mi mohly neuložit. A jediný, co se tady nějak tak tento nonc, tak je to, že... Nevím,
že nevím, já nevím, co jsem chtěl říct. Nějak se mi tam prostě potentoval ten svět kousek a byly tam nějaký divný vlny, nevím proč, nepochopil jsem to. Já budu mít za hodinu dva dny strávený na streamu, nádherný kiky, nádherný, tak to je krásný, tak to gratuluju moc, to je jiná nádhera. Fluko, děkuji ti za follow, vítej do TKK, jak pak si máš dneska, jak pak se ti daří a budeš vítána, ahoj. Co pak si měl dneska dobré kýblu, jak pak ses vyspal, jestli jsi nám to ještě nepovídal a vítej. Směrem vlny v Minecraftu ukáž. Kostice, já nemůžu to ukázat, když se podíváš na včerejší záznam, nebo na záznam včerejšího putování, tak to dozajista najdeš. Ale tady to nemůžu ukázat, že jo, tady nejsou zrovna teďko žádný vlny. Ale jakože opravdu napána vlny, myslím to naprosto normálně, jakože fakt vlny. Jakože prostě tadyhle ta voda byla v jistém místě prostě prohloubená a pak tam najednou byla zase vyvýšená. Když se na to podíváš, tak to zjistíš, já ti to nedokážu takhle vysvětlit, popsat. Ale prostě jako kdyby takhle na tom jednom bloku ta voda padala a potom zase byla normálně v normální výšce. Prostě nedokážu ti to asi takhle vysvětlit, prostě se podívej. Jinak ti to nedokážu asi ukázat. Ale mi to včera byly len bugy, nejspíš jo, Filipe, nejspíš jo. Já jsem čekal, že to bude možná něco společného mít s tím, že jsme už docela daleko a očividně asi ne, takže tak. Mám postele pavouka, ne, Rose, ne. Tak to ti nepřeju, rip. Rip, Rose, rip. Jakože docela rip. Jaký máš bota program, je to Ank? Jo, je to Ank, Ank, přesně tak. Mám se dobře, no tak to je super, Fruko. Pil jsem Coca-Colu a jedli jídlo. Aj, tak to jo, a co jsi měl za jídlo dobrého? Jestli to není tajného, něco tedy. A díky za přítání, no není vůbec zač. Není vůbec zač. Rádio se stává. Já se za chvíli vrátím, no tak zatím ahoj, kiki, ahoj, ahoj, pápa. Měj si pěkně. Už to uteklo. No, tak to bych radši věděl, Kamrous. To bych radši věděl. Když se něco takového stane, tak z toho nespustím oči do té doby, než to zabiju. Máš nějaký mod? Nemám žádný mod. Mám žádný mod tady, respektive ano, mám mod, mám tady Optifine. Ale žádný jiný mod tady nemám, s tím, že Optifine teoreticky tady na to by mohl mít nějaký vliv, takže ano, mám tady mod. Já nevím, asi toasty a polívku. O, toasty, jo. Tak toasty bych si jaký asi dal. Doufám, že si pošmáknu víc než méně. Třeba toasty jsem fakt neměl už hodně dlouho. A je tady spousta věcí takovýhle, který říkám, že si budu muset někdy dát a už jsem si je hodně dlouho nedal, takže budu se muset nějak polepšit. Doufám, že nejsme nějak moc mimo. Jakože vypadá to, že možná bychom ještě nemuseli být moc mimo, takže snad tady pluju nějak tak normálně. Já ty osmitnohé zmetky tak nenávidím, to věřím, z toho věřím. Já je třeba taky úplně jakože nemám rád. Ale když se podíváš do popisku streamu, tak to dozajista zjistíš. Pokud ne, tak nevím. Pokud ne, tak nevím, co ti poradit. Hlavně to tady nahoře z nějakých důvodů. To je pěkný tedy. To je tady pěkný. Lacinový čajík, jaj? Tak to jo, Filipe. Bohužel čajík cinovej udělat nemůžu, protože, jak říkám, teďko bych se musel nějak zvedat a to není v tuto chvíli v mých silách. Nebo spíš je, ale nemůžu, že jo, protože jinak bych tady musel přerušit cestu a víte sami, že to není úplně to, co tady takhle nějak se děje. Čtyřblokový kaktus. Už jsme dlouho nenarazili na žádný ani pětiblokový. Mohli bychom něco takového najít. Ten šestiblokový byl stejně legendární, ale jakože ani pěti už jsme dlouho neviděli. Úplně bych si nestěžoval, kdyby tady nějaký takový byl. A je tady. Je tady. A ty, pane, mi nabízíš co? 8 zlata chceš, no, tak na to ti kašlu. To je docela nepěkný obchod. To je docela nepěkný obchod, takže budeme se hloupit dělat takhle. Proč se mi ta voda nechce vzít? Nevím. No, co už. To směre, kolik myslíš, že už máš nachozených bloků? No, máme 135. díl, to znamená, že nevím kolik, ani my jsme měli mít nachozených. No, myslím si každopádně, že už bychom měli být někde kolem 3 milionů, spíš přes. Myslím si, že už bychom mohli být přes 3 miliony. Ale nevím. Vůbec nevím, jakože těžko říct, no. Řekl bych, že takhle nějak by to mohlo být už. Tamhle to je docela pěkný pohled takhle na tu krajinu. Kdy vyfotím. Ať máme případně aspoň nějaký screenshot, když už by nic jinýho. Oh.
koukni si do statistiky, je to na každý save zvlášť. Já vím, Kostice, ale tady nejde o to, že se nemůžu podívat, nebo že nevím, jak to zjistit, ale o to, že já to nechci zjišťovat. Já to nechci zjišťovat až do té doby, než dojdeme do nějakého určitého bodu. A to konkrétně takového, že nejspíš to udělám až po roce a tím pádem to ještě nějakou dobu vydrží. Takže já to nechci ani vědět, chtěl bych být potom překvapený docela, kolik jsme ušli. Nebo neušli. Co je tvým oborem, nebo co se učíš, nebo ještě jinak, co tě baví? Takže na výšce mám jako obor tropy a subtropy. Předtím jsem byl na Gimplu a co jste ještě tam se ptal? Nebo co se učíš, no jasně. A nebo ještě líp, co tě baví. No, baví mě tadyhle to, ale nevím, jakým způsobem to bude mít třeba uplatnění a takhle, že to se ještě uvidí. Takže těžko říct, kde nakonec skončím, jestli to myslíš takhle. Těžko říci. Tipni si kvíz o zlatého cestovňáka. Kolikrát si mě odkázal do popisku? Těžko říct, Filipe, těžko říct. Já myslím, že jednou. Jestli vůbec jednou. Já myslím, že ani jednou takhle, jo, ale... Když se ptáš kolikrát, tak já bych typoval, že jednou to možná bylo, ale nevím. Myslím si, že ani jednou, ale nevím. Nevím. Takže těžko říci. Nastav bota tak, aby když do chatu někdo napíše otázku typu kolik ti to, tak aby ti napsalo popisek. No, já jsem něco podobného zkoušel, ale ono to funguje jenom tak pochybně, takže to není úplně zas tak jednoduše udělatelný. Jen dneska jsem měla fajné, no tak to je super bajdo, aspoň tak celý den pohoda k jídlu jsem měla rybí filé s bramborama a před chvilkou ty sušený banány, no tak ty mohly být ale dobrý, já už jsem neměl hodně dlouho. Už mě to totiž štve, To jo, to chápu. Dobrý, nějak jsme to schodili a dokonce mě tady ani nezabil ten pán, takže to mám docela radost. Můžu dělat minikvíz, tak proč ne? Proč ne, Bullboy? Ahoj 773867338, vítej do TKK, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří? Buď vítán, ahoj. Jak pak to dneska jde? Dej hudbu prosím namíň, celkem řve. Aj, tak to já se omluvuju, tak potom to tady nějak snad po té noci zkusím sundat, ale nevím. Vidíš, třikrát, dva až třikrát, třetí trojka je nejistá, tak to jo, Filipe, vidíš, tak to mě překvapuje, já myslím, že míňkrát. A o co si přišel teda sedm a další čísla, o to, na co jsi tady nebyl, je to zcela jednoduchý, na co jsi tady nebyl, tak na to jsi tady přišel. Teda o to jsi tady přišel. A ahoj, Dogu, vítej, jak pak si máš dneska, jak pak tobě se daří, ahoj. Vítej, jak pak jsi dneska měl, jak jsi vyspal, ahoj. Zahradník, no tak proč ne, to taky může být zajímavý. Právě je to taková nějaká práce venku, že jo, takže to je docela pěkný. A je to zajímavý obor, to souhlasím, no, je to velice zajímavý obor. Taky docela těžký na nějaký studování a takhle. Ač teda třeba mám relativně nějak tak dost času, tak je to docela fuška někdy. A Skefistwitch. Vítej, Skefistwitchi. Vítej do TKK, děkuji ti za follow a doufám, že tady mezi námi bude líbit, že toho nebudeš litovat, že tady followuješ. Tak budeš vítán, ahoj. Ahoj. Neřve to, tak já nevím, no, tak si nějak domluvte. Jsi super, moc se mi líbíš, jak se máš? Ahoj, Kozmane, vítej. Ale mám se dobře, děkuji za ptání, co pak ty? A děkuji za takováto pěkná slova. Jak pak ty se máš dneska, jak pak se ti daří, co pak jsi měl tady k jídlu, nebo nějakou jinou pěknost nám pověz. Nebo pověš, nebo nějakou jinou věc udělej. Do tý cukrář, jaj, tak to jo. Tak heleme se, co tadyhle s tím. Takhle gold ještě bych měl asi vzít, že jo? Ještě tenhle a tenhle, ale mě to dokonce i vyšlo, tak to je jiná paráda. To se mi líbí, to je jiná paráda. Chutka je horší. To záleží. Jak to myslíš, jakože než tropy a subtropy? Věř mi, že nejspíše ne. Nejsem žádný odborník, ale nevím, no.
Dobře, v pohodě, OK, OK. Celá dobře, dneska jsme byli se školou. Vzalo to? Jo, vzalo. A mám jít teďko kudy? Mám jít tudy. Fajn. Takže tak, dneska jsme byli se školou na nějakým vystoupení a docela mě to bavilo a jdu se najít. Dobrou chuť přeju, dobrou chuť, pořádně si pošmákni. To ti doporučuji. Minako Akemi, děkuji ti za follow, jak pak se máš ty, jak pak se ti daří a budíš vítán nebo vítána, ahoj ahoj. Jak pak se máš, jak pak se vyspal, co pak si měl dobrého k jídlu. Mohu dělat minikvíz na 5 otázek a pak vyhlásit vítěza, proč ne? No problémo, por favor. Máš hezký baráček, no tak rozhodně nemám hezký baráček, protože tady žádnej nemám, protože tady jenom cestuju. Či někdo nějaké číslo, kde mohu zavolat? What? To jsem asi úplně nepochopil, kostice. Tak. Aha, nějaká studeň by to chtělo mít. Aha, tady je. Jsem malý inteligent, no tak to se stane. V pohodě. V pohodě, neřeš. Jestli se stávají, teďko nevím ani co jsi tam napsal už, takže tak. Jak se jmenuje první písnička od NCS? Tak to nemám vůbec ponětí. Mohu dělat minikvíz, jo, v pohodě Filipe, klidně. No problemo, teď jsem to říkal před chviličkou. Byl tu kluk a jeho jméno... Co je jako tohleto, prosím vás pěkně. Jen tak mimochodem. A jeho jméno měl svoje číslo, tak jsem mu volal a on to nevzal. Jaj, tak to bylo číslo, tak to mi nedošlo vůbec, kostice, to je bodré. To je zcela bodré. Jaj. Je místo se, ale to se stává. Jaj, tak to je jedno. To je jedno, dogu. To neřeš, prostě věci, no. Prostě věci. Velice dobré jahody. Oh, dobrou chuť, kefe. Dobrou chuť, pořádně si pošmákni. To ti přeju, to si pořádně fakt dej. Já třeba už jsem jahody neměl docela nějakou dobu, no. Taky bych si dal. Nebudu říkat, že ne. Tady je nějaká studánka, super. Creeper, tak by the way. Jo, já jsem koukal, proto jsem taky utíkal. Nazdar, pane. Máte se? Doufám, že pěkně. Oho, až takhle jo. No neblázněte, tak to vyšlo úplně naprosto nejlíp, jak to mohlo jít. To je super. Jak se poprvé jmenoval MC Cave Game? Jestli se nepletu. Nepletužli se tedy. Já moc nepochopím překlad v MC na češtinu, no to je naprosto nejhorší. Liana je psí víno. No. Tak to víš, no, jakože tak to chodí. Oni to brali podle těch doslovných překladů a tak, ale prostě nedošlo jim, že by to mohlo být v tomhle tam. Že by to mohlo být v češtině spíš něco jiného podle toho, jak to vypadá. Že by to potom znělo i líp. Nevím, jestli to vůbec překládali Češi, jako podle toho, co tam je, tak jakože... Já nevím, co to tam je nějaký... Co jsem to tam četl, úplně nějakou tu kravinu. Nějaká kost, nebo... Kostka a v něm rybenka, nebo já nevím, co to je. Nevíte, jak se to jmenuje, nebo vejce a v tom zvíře, nebo já nevím. Nějaký takovýhle ty kravinky prostě, jak je to úplně divně pojmenovaný. Nechápu, jako, nechápu, jak na to přišli ty lidi vždycky. Blbosti a zbytečnosti z historie. Jak zemřel český polární polní maršálek Josef Václav Radický? Vůbec nemám ponětí, hele. Vůbec nemám ponětí tadyhle v tom. Tadyhle v tom budu za největšího nooba, ale nemám ponětí. Byl otráven v bitvě, kouzl na podlaze a zlomil si vás. Já bych věřil tomu poslednímu docela. Já bych věřil docela tomu poslednímu. Když dáte verzi MC na 1.1, najdete tam jednu speciální věc, jakou. Tam se dá najít vždycky spousta speciálních věcí na různých verzích, které už třeba potom nefungovaly a které předtím fungovaly. Nevím, těžko říci. Záleží, odkud si to budeš dávat, jestli to pojedeš ze zhora dolů nebo ze spoda nahoru. Ty verze. Nebo nějaký červený kámen. No, červený kámen je taky paráda, no. No it's Fightis, ahoj Fightisi, vítej, jak pak si máš dneska, jak pak se tobě daří a ahoj, budíš vítán. Jak pak se dneska měl, jak pak se vyspal, co pak jsi měl dneska dobrého k jídlu a ahoj.
Vidíte, vítej. A máme tu paní, která je v tom schovaná, úplně nechci potkávat. Takže pojďme to radši takhle vyběhnout. No hele, to jsem se přesně bála. To jsem se přesně bála. A jakože upřímně... Nemám radost z toho, že mi to tady bude ještě docela dlouho takhle pulzovat. Takže popravdě bych si nejradši dal takhle nějaký to zlatý jabko. No máš pravdu, to C-čko, no, já si myslím. Ne, že bych byl nějaký extra vzdělaný, ale... Pamatuju si, že někdo takhle zemřel. Ale nevěděl jsem, že to byl tenhle ten pán, jakože kdyby se mě zeptal normálně, tak bych ti na to neodpověděl asi. Jakože nespomněl bych si na to, že to byl maršálek Radecký, kdo takhle zahynul. Smaragdový rubín, ano, prosím tě. Prosím tebe teda. To ani nevím, že v jedna jedničce bylo nějak normálně takhle tento nocmatelný, získatelný, nebo jak to tam fungovalo. Já myslím, že to nikdy nebylo získatelný. Vidíš, tak to je pro mě novinka. Ahoj Arteple, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří a budeš i ty vítán, ahoj, ahoj. Jak pak to dneska jde? Je otázka, jaký je nejtěžší před MC, cože? Jaký je nejtěžší před v MC? Fuk. Jako předmět? No nejtěžší předmět v MC je, pokud myslíš jeden předmět, který je normálně získatelný, tak jsou dvě možnosti, jsou dvě teorie. Jedna, kterou tady zastává Galactus a která, což je obarvený brnění, který na jednu stranu je pravdivý, ale na druhou nevím. Moc se mi to nezdá, protože nemyslím si, že to tam bude úplně do nekonečna obarvovatelný. A druhá je taková ta, která je i potvrzená, tak to je ta, že normálně, když si vemeš banner, na který dáš, který uděláš modrej, tedy z lápisu, a na který dáš 8 nebo 7 zlatých noč Apple, tak z toho získáš takový pěkný banery a to je tím pádem nejtěžší item v Minecraftu. Co se týče, ale když budeš v kreativu a když si budeš moc givovat nějaký věci, tak to bude bedna, ve který je bedna, ve který je bedna, ve který je bedna, což je 512krát. Ne, kecám, není to 512krát, je to 127krát, nebo 512krát, nejsem si jistý, jedna tadyhle z těch dvou věcí. A v té bedně poslední bedně jsou jenom zlatý noč, nebo ne zlatý noč aplikace, tam jsou takový ty banery, o kterých jsem teďko mluvil. Takže tak. Ale pokud mluvíš o survivalu a tak, tak je to ten banner, na kterým je 7 nočových zlatých jablek. Takže tak. Mám se dobře, už jsem se nemohl dočkat, jak sem zajdu. Jaj, tak to je super. Celý den jsem hrál fotbal, byl jsem na pálení čarodějnice. Vlastně oni jsou dneska čarodějnice, co? Tak to jo. Tak to je jasné potom. To je super. Aha, s bratrem docela sranda, pak křupky a chleba s nutelkou. O, co ty? Já jsem dneska měl kolínka s kečupem a tak. Takže tak, takže lahody samý. Samý lahody. Bedna, ve který je bedna, což je to jde? Ano, normálně v kreativu, když si to pick-upneš, jakoby ten blok, tak tam máš normálně NBT tag hozený. Pokud to uděláš s tím, se shiftem, s kontrolem. Ještě teoreticky, když si máme dva stejné nástroje, tak můžeš spojovat do nekonečna, teda myslím. No, to můžeš, ale nevím, no, tak to už jsou takový,
to už jsou takový spíš teoretický věci, že jo, to už se nedá nějak extra dát do toho, že jo, protože ti to na tom výsledném nezmění nic. Že to bych úplně do toho nebral. Ty mě na streamu command block i ty směry, jestli chceš. Já i dvojtečka o. Tak klidně, proč ne? Já si udělal vajíčka, tak dobrou chuť důči, přání si pošmákni. Čarodky jsou až sobotu, tak proč teďko tady takhle tancujete, prosím vás? Ahoj MrCZ, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří, jak se mám já? Dobře, děkuji za ptání, co pak ty? Míro, i ty dva takhle si pochutnat návad beze mě? Návrat? Jo, takhle pochutnávat beze mě. To je jakože dohromady, jaj. No, tak to víš, lahoda to byla, to nebudu říkat, že ne. Tak jednou ve středu. Dvojtečka, o. Jinak jsem si říkala, že tu zítra nebudu, tak to nakonec budu, možná přijdu o něco později, ale budu to OK, Bajdo, tak jo. Tak vidíš, tak se aspoň jednou takhle za ten víkend uvidíme, tak to se mi líbí, tak to má být. Smire, ze zajímavosti se tě optám, kolikátého května kapitulovalo nacistické Německo, to vůbec nevím. Já nevím, že to bylo v květnu, Filipe. Bohužel vůbec. Tohleto jsem úplnej spoďár, ale ani takovýhle základy nevím. Fakt ne. Je to až smutný, ale ne. Tváří test, aby vám ho mohl zadat. Tak to je super, Simčo. Tak aspoň tady budeme mít nějaký kravinky zase na řešení. Ty nemáš na skinu oči důvod? Mám na skinu oči, akorát jsou schovaný pod kloboukem, protože mám ten klobouk naražený až na nose. A nos mám dva pixely vysoký a vzhledem k tomu, že oči mám až nad nosem, tak to mám takto. Doufám, že jsi vzal tu vodu, vypadá to, že jo. Takže hele, takhle ti to můžu ukázat a vidíš, jsou tam trošičku nějak tak schovaný takový úplně malinka toto. On to prostě naražený akorát ten klobouk. Mám skin, který má takhle vysoko oči a vzhledem k tomu, že potom by ten klobouk vypadal velice divně, kdyby byl jenom dva pixely, tak jsem to udělal takto. Už jsem na to zvyklý a všichni jsou zvyklí taky, že už mám takhle, většinou blbě viditelný nějaký věci. A tyhle ty pánové se mi zdají docela zlí, to by asi neměli dělat, chudáci ovečky. Jak pak to tady s tím provedu? Smire, no, to víš, no, 8. května 45, vidíš, nevěděl bych to. Jsi 5 dní po Hitlerově smrti, ale v tu Hitlerovu smrti nevím jistě. Tak to jo, Filipe, vidíš, tak to jsem třeba ne to, no. To třeba nevím. A i takovýhle věcičky, nevím. Tak to víš, no, hod věci. Aspoň, že vidíš na cestu, jo, sice musím koukat většinou takhle, že jo, abych na to viděl, abych nějak tak ty očička měl svět trošičku poodkrytý, ale jinak to za to stojí. Měl jednou FUACRNu Sharpness 4 a Fire Aspect 2 Full Protection 3. Gratuluju, já třeba ne. Já jsem totiž nikdy nehrál třeba ten UHCRN. Ale viditelný nějaký věci, na co narážíš. No narážím na to, že třeba nemám vidět tadyhle na tom skinu oči, na nějakým jiném skinu nemám vidět třeba vlasy skoro a tak, že jo, samozřejmě na co jiného bych měl narážet taky, prosím tebe. Jaj, nebo třeba na jednom skinu nemám skoro vidět prsty. A nebo já nevím co ještě. Smire, čaj pít. Děkuju, Duči, ale už jsem dopil, už mám dávno dopito, ale děkuji. Tak co monitory dva? Hele, jakože no nevím, je to dobrý, ale jednak teda to není nic moc na krk. To nebudu říkat, že to je extra dobrý. A druhá, když takhle hraju, tak je to docela takový zvláštní.
Protože co se třeba komentářů týče, tak já musím koukat úplně takhle někam jinam, takže potom nevidím, kam jdu a tak. Takže jsem prakticky fakt tak slepý. 25 hodin do 600, to už se to blíží, no nádherný, Bajdo, nádherný, super, krásný, krásný. Do příštího týdne si myslím, že bychom to mohli dát. To by bylo fakt pěkný. Zpracovávají informace, dvojtečka o, fajty si, dvojtečka o. Asi zase ignor, tak ahoj, ne, jak je to možný, Duči, nebo Dugu, jak je to možný, já si tě omlouvám. Já si tě omluvuju, bohužel, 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 to není schválně. Jsi klubou krátý v rálu, hele, jak se to veme, Kostice, jak se to veme, jakdy? Třeba v létě docela jo, v zimě, když je jakože úplně jo, zima, tak taky. Ale teďko třeba v tadyhletom počasí ani ne. A kolik stál ten monitor? Za stolik ne, bylo to relativně nějaký takový levný šunt. Takže tak. Mám to jenom tak, abych tam měl ten chat, že jo, a takhle. Nebo nekupoval jsem to kvůli tomu, kupoval jsem to tenkrát, když se mi podělala obrazovka, tak abych měl aspoň na čem bejt. Ale potom jsem přestal být na počítači, začal jsem být na noťasu spíš a tím pádem jsem začal využívat teďko konečně už i tu druhou obrazovku. Já na skinu zase nemám pusu, pokoušel jsem se jí tam nějak přimontovat, ale vypadalo to hnusně, jasně, ale to si no, to je problém právě, že většinou na těch skinech musí něco chybět nebo být, aby to vypadalo zajímavě. Jinak to vypadá pochybně, když je to normálně udělaný. Základy. Jak jsem řekl Hitler, jak se jmenovala nacistická operace na obsazení SSR, který začal 41. No, to je pěkný, Filip. Tak jakože, řeknu ti to asi takhle, bude to znít úplně blbě, ale budu jenom maximálně tak hádat moc, takže asi tak, no. Takže hádám, že zastřelením sebe sama, a nebo minimálně nějakou sebevraždou. A jak se jmenovala ta operace, to ti asi nepovím. Když mi to řekneš, tak si vzpomenu, ale jinak to nevím. Směrnocí místo klobouku kyblík od KFCčka, je to tak, to zvládnem, že jo, já si taky myslím, Bajdo. Když ne, tak aspoň poznáme, že to tady flákám, easy. To je pravda, Bajdo, to je pravda, to je dobrý nápad. Lords Mobile neznám. Kolik je mi let? Tuším, že 12 nebo 13, 12 tuším, myslím, čo ne? 12, no ale tak jsem se docela možná i trefil. Skin slima, takže dvojtečka o, bojboj, dvojtečka o. Já mám dva monitory, už asi 3 měsíce, aha, tak to jo, už jsem si na to zvykl, to chápu. Ale na krk to moc dobrý není, no to právě, já to mám navíc ještě nad tím. Já mám takhle noťas a nad tím mám ten druhý monitor. S tím, že mezi těma jednotlivýma obrazama může být tak 20 cm. Takže to není nic moc, no. Jinak kolik máš palců monitory? Hele, ten normální, jakože na tom nanoťasu nevím a na tadyhle tom taky nevím. Jsem to vyřešil jinak. Fakt nevím, ale na noťas tak ten mám takový ten největší, co šlo sehnat za nějakou normální cenu. A to nevím, kolik je, to je, nevím. Fakt nevím, kolik to je. Je 21, jestli se nepletu, ne? Fakt nevím, kecal bych. A monitor, tak ten nevím vůbec. Nevím hlavně jak to funguje ani s těma převodama, takže bych ti kecal. Jak na krk? No, protože musím takhle furt kroutit hlavou nahoru a dolů. Co hraješ ve volném čase kromě Minecraftu? Vůbec nic, já hraju pouze Minecraft. Pouze Minecraft, to je jediná hra, kterou nějak tak mám rád. Aj lachtaničečku, vítej, nebo lachtaničíčku, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří a budeš vítán i ty, ahoj, ahoj, vítej. Ahoj, i tobě Hromy, i tobě Foxy, vítejte všichni, kdo teďko přicházíte, ahoj, ahoj, vítejte. Fuh, typovačka, které youtubera, ne youtuberku, zrovna moc nemusím, tak to vůbec nevím, Simčo, to vůbec nevím. Mě pusu na skinu zakrývá knír, no nádherný, Bajdo, já myslím, že to se vyplatí. to je naprosto parádní. Až hru Order and Chaos online, neznám, na tablety a mobily, vzhledem k tomu, že na tablety a mobily nic nepoužívám, tak ne. You know what to do with the big fin butt? Wiggle. Nevím, co tam je za slovo, ale jenom to tak zní. Furt takhle kroutit krkem nahoru a dolů, Smire, my tě nevidíme, víš? No, tak to se dá dělat, Kostice. Co se dá dělat? Hold, věci se stávají. 22, 24 a 22, jde to, jo.
To mám taky nějak takhle, no nevím, těžko říct, nějak něco podobného, že jo? Se s váma rozloučím, jsem totálně utahaná, dobrou noc, Rose, krásně si vypínkej, dobrou chuť a ahoj. Dobrou noc a dobrou chuť. Začínám si dělat obraz o tobě, už jen pár otázek a budu spokojen. Tak ať si připraven, no dvojtečka, o, rando. Tak to jsem tedy připraven, to jsem moc zvědav. Jsem byl správně, dal si do pusy kyanid. Aha, tak to jsem nevěděl. Smačkl spoušť, kterou měl v puse a na operaci se jmenovala Barbarossa. Já jsem si myslel, jedinou operaci, kterou znám, taky Barbarossa, a říkal jsem si, to bude úplně někde jinde, takže takhle kecal bych, jo, takže teda takhle typoval bych úplně totálně, takže jsem to ani neříkal. Mi to přijde zbytečný. Ale jméno ani tvář nejsou důležité, důležitá je myšlenka a názor, přesně na kostice, přesně tak. Reno, děkuji ti moc za hosting, vítejte všichni Renoňané, ahoj ahoj. Vítejte, jak pak se máte dneska, jak pak se vám daří a budíte vítáni, ahoj ahoj. Vítejte, tak ahoj, jo, tak dobrou noc, dokud si jdeš spát, dobrou noc, dobrou chuť a ahoj. Dobrou noc. Je fajně, ale měl jsem dvě klobásky, takže bašta, no tak to je super lachtný čečku. To je skvělý, ty bych se taky dal. To mohlo být moc dobrý. To mohlo být hodně dobrý. A to jsem nějak dočet, Filipe. Však jsem to dočet, nebo ne? Já nejsem teda žádný odborník, ale myslím si, že jo. Ahoj, Pajdy, si vítej. Jak pak ty se máš dneska? Jak pak to jde? Ahoj, ahoj. Vítej. Co pak jsi měl dneska ty dobrého kýdlu? Jak pak se vyspal? Limetko, prosím tě, ty tady nemáš follow. Tak budeš vítána, jak pak ty se máš dneska? Jak pak se ti daří? Ahoj. Co pak jsi měla dobrého kýdlu? Jak pak se vyspala? Co pak dneska dělala? Ahoj, ahoj. Nebo jsi možná jiná limetka, jakože já vím, že na začátku tady bývala jedna limetka a byla to Vanda. Si pamatuju úplně totálně. Tak ale zkrátka buď vítána, ahoj ahoj. Vítej. Je Filip má bod za fit, jeho kostice má bod a Michael tak, se tak trochu netrefil, protože a ty ho docela sleduji. Dvojtečka o. Máš raději kočky nebo psy, ale mám obojí dvojí tady doma. Jak kočku, teda jako cůra, tak psa a asi nepreferuji ani jedno z těch zvířátek. Oba jsou u mě tak nějak oblíbená. Jdu si udělat něco k jídlu, už tak decentně mám hladičku. No já si nedivím, bajdo, já taky budu muset po cestě asi si pro něco zajít. Nějaké rady mám, něco přilepeného asi kus jídla, cože? Nějak v krku helpls? Dafuk, Romy, dafuk. Jakože, co to? To jsem asi tak úplně nepochopil takhle, co se tak jako pochopování pochopů týče. Vůbec nevím, jakože, co máš teďko na mysli. Změna životní otázka. Jakého youtubera totálně nesnáším, začíná na F. Na F, no tak já nevím, jakože, na F neznám žádného youtubera, jestli se nepletu. Nevím, vůbec nemám ponětí. Láska za 10 tisíc, what does the fox say? No, spoustu věcí. Spoustu různých věcí. Co se děje, barva, jídlo, výška? Jsem kluk, jaj, tak to jo. Za co bych měl odebrat follow, dvojtečka o. Neboj. Měla jsem špagetíny. Tak ono jde o to, že je totiž limetka, že jo? Když jsi limetka, tak je to ta, logicky, že jo, ta limetka. A vzhledem k tomu, že tady na začátku bývala limetka, která byla Vanda, tak mi to ještě víc provokuje k tomu, abych si myslel, že jsi ta, takže to se omluvuju, ale budíš vítán tedy. Špagetíny, no tak doufám, že byly dobrý, s čím pak jsi měl? Myslím si, dobře, jako kdyby jsem měl risotto, tak to mohlo být taky dobrý, ale risotto bych se taky dal. Spal jsem se na nic moc, ne, tak to je velký špatný, byl jsem natěšený na CSko a nic z toho nevyšlo, prosím tě, tak to je škoda. Tak to je velký špatný, to by se mělo napravit. Bráchovi se dneska rozbil displej na tabletu, ne, doma na to přišel asi něco ve skřínce, zase ho kámoš hodil svoji aktovku do skřínky, no tak to je nádherný, že jsme nikdy neměli skřínky. Poslaná otázka, na kterou snad budeš vědět, no snad, ale to bys měl vědět, kolikátého září začala druhá světová, čím, kolikátého, víš, že nevím, jsem spoděl, nevím to, a čím tak to bylo tím takovýma těma nesmyslama v tom Polsku, že jo, jak se tam převlíkli ty Němci za Poláky a nějak to tam, a nevím, kde to ani bylo, vím, že jenom něco takového se nějak tak snad dělo, ale kolikátýho to ti nepovím, no,
Ani nevím, jestli to bylo z kraje nebo ke konci. Já bych zdypnul 20. ale je to čistý tip. Čistý trapný tip. Takže fakt jsem na tom velmi špatně s těmhle těma znalostma. To neříkám, že ne. Oni jsou v krku a mandle to nejsou. Tak já bych to spolknul bej tebou. Fakt Fetiplou a jeho armádu familii plných bezmozkových děcek. Tak já nevím, abych ho neoznačoval moc za youtubera, spíš jako za streamera teda, ale fajn. Fajn. Běž na otázku za 10 000 korun a jej, jsem zpátky, to jste se lekli. No to tedy, vítej naspět, Foxy, vítej naspět. Ale zelená je spíše barva kluků, no já nevím, limetka Vanda byla taky takováhle barva, takže tak. Špagety boloňské normální, tak to jo. Co se tak vyptáváš? No tak já nevím, proč ne? Proč ne? Však aspoň tadyhle nějakým způsobem se rozmluvíš a nebudeš tady jen tak takovejhle mlčenlivý vaneťák, tenhle ten, já už jsem chtěl říct vaneťák, mlčenlivý špageťák, mlčenlivý pan limeťák. Jsou takový návodný otázky, abys nějakým způsobem nám tady taky něco pěkného pověděl, protože většinou jinak spousta lidí tady mlčí a to je velká škoda vždycky. Žužová žužu je to barva mužů, to souhlasím. Vracím se už s nabíječkou a pokračujeme poslední otázkou. No tak to dvojtečka, to se budu těšit, to se na to zvědav tedy. Můj oblíbený mob, jo, Simčo, no prosím tebe, tak to je ono. Tak to bych typoval, já ti řeknu, jaký je můj oblíbený mob. Můj oblíbený mob je Krávomůrka. Jsem napsal YouTuber. Jaj, tak to jo, Duči, tak to potom chápu. Vidíš, že to mi nedošlo ani vůbec takhle. Kdyby to mohlo být takto myšleno. Je to divný takové ptávání, pak přijde začát, kde bydlíš. Však, když na to nechceš odpovědět, tak na to neodpovědej, že jo? To není nic povinného. Jenom jsem to říkal, ano, tak možné to je, Simčo, možné to je, ale fakt to si nepamatuju, bohužel. Bohužel. Nefunguje mu displej, ani se nemůže otevřít domovskou obrazovku. Prosím tě. Až takhle, jakože je to otřesný. Tak to nepřeju, no, jakože já naštěstí většinou takhle na mobil a na takovýhle věci si dávám pozor, takže mi snad ani nikdy nic neprasklo. Jestli se nepletu, jako co se tak mobilů týče a nějakých tabletů týče a já nevím čeho všeho. Aj, Vencíku, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří a budeš vítán, ahoj. Jak pak ty se dneska měl, jak pak se ti dařilo, jak se vyspal, co pak jsi měl do k jídlu, nějakou jinou pěknost nám pověz. Ahoj, vítej. Nightbotíku, žuviální jméno, to se mi líbí, budeš vítán, i ty do TKJK, nechci tady mi s námi líbí, ahoj, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří a budeš vítán, ahoj. 1. září, no vidíš to, tak to jsem nevěděl, Filipe, no, bohužel. Mě oblíbený mop je jakékoliv mládě, tak to je super, to souhlasím, ty jsou naprosto roztomilý, to je fakt. No ranní německým vpátem do Polska a to s tím vysílačem bylo Němci, přiblíchnuli za Poláky a zatočili na svůj vysílač, aby měli záminku k válce. No tak vidíš, tak aspoň trošičku někde jsem něco malinka to věděl, vlastně nevěděl vůbec nic, ale to je jedno. Vlastně není to jedno, ale je to strašný, no co už. Ahoj Tomáši, vítej, jak pak se máš dneska, kolik už jsem ušel, nevím, nemám ponětí, zkus si dát 135x 20 000 a zjistíš to přibližně. A jak je decidečku, nebo dacidečku, vítej ty, jak pak tebe to jde, ahoj, vítej. Když se chci čtu, ale je to dlouhé, ale stojí to za to. Stojí to za to, když si to přečteš, tak potom budeš aspoň vědět, o co se tady jedná, a tak, doporučuji. Dobrý dneska, jak to super, Bencíku, aspoň tak, vyspal jsem se moc dobře a k jídlu jsem měl nějakou housku a zítra se připravují kuře. O, tak dobrou chuť. Mějí písničku, when you feel my heart look into my eyes, it's where my demons hide. Don't get too close, it's dark inside, it's where my demons hide. Vůbec nemám ponětí, Foxy, já téhle tu písničku nejspíš ani neznám. Neznám spoustu písniček, takže tak. Vypadá to, že jsi jeden z těch rozumnějších lidí, no prosím tě, tak to těžko říci, snad ano. A to se cení, dvojtečka O, docela dobrý, ale ne ve všem. To je nejlepší, seš podobný jak já. Dvojtečka O, Rendo. Tak to se vyplatí v tom případě. Tak to děkuji za řečení takovýchto věcí, protože aspoň víme, jak na tom jsem. Nebo nejsem.
omlouvám se, ale teď jsem nebyl dlouho na streamu, ani na internetu, v pohodě Tomáši, však to se stává, že jo, to se vůbec nevadí. Tak budeš vítán aspoň teďko. Ty nepoznáš Imagine Dragons Demons? Nepoznám. Aha, já jsem mu super, měl jsem řízek, kuřízek, nebo nějaký vepřový kuřízek, nebo nějaký jiný kuřízek, třeba máslovej, nebo nějaký takový. Doufám, že byl dobrý. Binární kód počítače obsahuje jedničky na nuly, binární kód čak analýze obsahuje na jedničky. No, to zní docela logicky. Tak by to i mohlo být. Tomu bych i nevěřil. Smutný je, že v dnešní době se právě na tuhle minulost druhá světová zapomíná a svět se prakticky řítí do třetí. No, to je ono. To je ono, bohužel věci. Třeba marmeláda, no to já dozajista. Já nevím, já třeba Imagine Dragons moc zas tak nemusím. Že nevím, no. Směrem s přihumořeným okem uznávám, ale jsou to absolutní trivialita. Já vím, a zbytečnosti, co jsou k ničemu. No, tak já nevím, no, prostě víš co. Jak říkám, já tadyhle v tom absolutně nemám ponětí o ničem, takže to bohužel nejsem schopný si takovýhle věci nějak pamatovat. Je ten můj názor, však jasné, no, teď to... Já to taky beru, kdyby to bylo něco úplně jiného, tak prostě tak to zkrátka je. Tak to zkrátka je a ty to tak bereš, takže proč taky ne? Tak super, a můžeme dát, tadyhle takováhle nějaká děura. To se taky moc nestává, taky musím nějak vyfotit. To jsem ještě snad ani neviděl takovouhle děuru v mese. Ahoj čáhu, budíš vítánek, pak se máš dneska, jak pak se ti daří, případně jak pak se ti vaří, jak pak se ti vařilo, ahoj, budíš vítán, co pak ty jsi měl dneska dobrého. Hemstyho, vítej, jak pak se máš hemsty, jak pak ses vyspal, jak pak tobě to jde, ahoj, vítej i ty. Tak to a ještě bych to měl udělat takto, super, tak to se povedlo. Poslední záchranná otázka, díky kterému youtuberu jsem se dostala na Twitch. Nedávno jsem to psala, můj oblíbený mob je vesničan. Tak to mi nic nenapoví, ale nevím, no, těžko říct, tak já nevím, jediný youtuber, který mě nějak tak napadá, že streamuje, tak je Pedro. Co se takhle Minecraftu týče, a nevím, jako jestli někdo ještě jiný nějak extra streamuje. Takže nevím, no, to je tak jediný, co mi napadá. Bude dát track, možná, že po cestě by mohl být. Moc lidí si to neuvědomí, ale první a druhá světová válka je jeden dlouhý konflikt, když už jste tady u druhý světový. No. Jaký má účel to schazování písku? Vůbec žádný rando, akorát to rád dělám. To je jediný důvod, který k tomu mám. Takže tak, no. Takže asi tak. Názor na fit, jo, já si myslím, že ten byste se měli každý udělat sám, ne? Takže myslím si, že to je mnohem rozumnější nápad. Krafák, prosím někli rýku, to je ale taky dobrý nápad, to je taky možný, no. Ježišmarja, co tady dělám? Já tady nekoukám vůbec na cestu, koukám do chatu a vůbec nevím, že tady dělám nějaký takovýhle věci. Že jsi starý, tak tady jiná písnička. No, tak to je jasné. To je jasné, že jo, to je ta. To je Madame Darleta, jak se jmenuje, se jmenovala. Já si nespomínu, jak se ta Madame jmenovala. Já to ani nedokážu přečíst, to se omluvuju. Žel, na to je můj skill s říkáním francouzského Rka velice pochybný. Ale je to jasný, no. Je to jasný, jako tenhle tu písničku znám naprosto přesně. Ale jak se jmenuje, no, nespomenu si na jméno té paní. Ať jsem o ní viděl i ten film, ale... Teďko si je prostě nespomenu, když to napíšeš, nebo když to někdo napíšete, tak to budu přesně vědět. Ten člověk dělal 8-hodinový drunk stream. Tak to vůbec nevím, já třeba drunk streamy absolutně nesleduju, protože mě to absolutně nebaví. Takže vůbec nemám ponětí. Akorát vím, že si tadyhle psala předtím něco o Ikarovi, tak typu, že to bude asi něco takového, ale já popravdě ani nevím, kdo to je, já jsem nikdy neviděl ani ten nějaký záznam z toho nebo tak, takže tak. Jak dlouho už jedeš lodí? Moc dlouho ne. A CSGO nehraju CSGO. To si děláte ze mě srandu? No tak to jo, tak to byla jiná paráda. Jak je fejná písnička už zase. To
to dneska uteklo, teda to vám povím, ale jakože fakt extra. Poslední dobou to tady utíká extra rychle. To správně dobrý. Edith Piaf, jo, Edith Piaf, přesně. Tu píseň umím s francouzským přízvukem, jsem nebyl hráčku, jaj. Tak to jo, já nevím, no, je to nádherná písnička a já ji neumím, nedokážu přečíst tadyhle to s nějakým takovým nasazením, aby to znělo aspoň trošičku normálně, takže to radši ani číst nebudu, ani zpívat, ani nic jiného. Takže tak. Aha, kudy to je? Já teďko nevím, kudy to je, safra, tak to jsem to nemusel skákat. No co už. Vím, proč ti to baví, to je jiná paráda. To byla jiná paráda, cože to? Vím, proč ti to baví, že jo, přesně, rando, přesně. Jakože někdy se to povede, někdy ne, no, ale jakože když se to povede, tak je to úžasný. Třeba tamhle, tadyhle to jsou zase další lítající mesa, jo. Tak mimochodem, nevím, jestli si toho všiml už předtím, a jsem si to všiml už před chvilkou. Ale zase tady máme tohleto a podívej. No nic moc, no, vlastně dobře, tam to bylo malý, ale vlastně, když jsou to nějaký větší ty, tak je to úplně super. Tím Ikaro Fujbalit, já nevím, já o tom nic nevím, tenhle o tom, takže tak, no, jaký máš mobil, hele, modrý. Modrý mám mobil. Barevný, přesně tak. Huawei, ano, Huawei nějaký modrý Ascent 2TV 1 tuším, ale nevím, nejsem si jistý, něco takového to je. Mě to celkem jedno, se za mobil, že jo. Jo, to bolelo, to hodně bolelo. No jo, tak tohle se vyplatilo. O, cože? Podívejte se na to. Co to je jako zase tohleto? Zase takovýhle lítající věci? No, tak to je krásný teda ovšem. To je nádhera. No co už. Kdy to jde s tím kvelíkem? No, mám nějaký takový trénink, dejme tomu, ale není to ještě žádná sláva, kolikrát se mi povede, že se mi to nepovede. Přijám se ke snubným okénářům, cože? Dvojtečka o, Varwolfe, dvojtečka o, jinak budíš vítán, nevím, jestli jsem tě už pozdravoval, ale vítej. Ahoj, ahoj. Odpověď si když tak napište. Počkej. Dobrý, nenechal jsem to tam. Takže odpověď si když tak napište a jdeme na vyhodnocení. Filip 1 bod, Bajda 1 bod, Michael 1 bod, Kostice 1 bod. Aha, to se vyplatilo. No, dvojtečka o, Simčo, dvojtečka o. Na mě, že je dotykový, nebo ne? No, já nevím, já bych radši, kdyby nebyl dotykový a bylo by to pro mě mnohem pohodlnější, takže asi tak. Nevím, no, jakože co se minimálně psaní SMS-ek týče, tak by to pro mě bylo mnohem pohodlnější, kdyby to byl klasický tlačítkový. Dvojtečka o i tobě, Vanes, dvojtečka o vám všem. Sloucháš Evropu 2? Ne, bohužel neposlouchám Evropu 2. Neposlouchám žádný rádio. A co se týče toho, tak vítej, Vanes, vítej. Já jsem si říkal, že jsem tě ještě nepozdravil a že ty tady vlastně něco píšeš. Já jsem si tě nevšiml, já se ti omluvuju. Budíš vítána, jak pak se dneska měla, jak pak se ti dařilo a budíš vítána. Ahoj, ahoj. Jak pak to dneska jde? Mířenej, rando neprávě, že... první a druhá světová válka. Mám to už moc nahoře. Ještě tak mi dej chviličku, Filipe. Já tady nějak si takhle naberu vodu. Ještě tady dojedu ostatní komentáře a pak se na to můžem nějak vrhnout, jo? Tohle píseň, Upside Inside Out. She's living in the local. Local, she'll push and she'll pull you down, living la vida. Local, her lips are devil red and her skin is color. Nevím, no, těžko říct, něco mi to říká, ale nevím, nedokážu si pod tím nic představit. Co se díl bude jmenovat, levitující písek? No, nevím, těžko říct, ještě uvidíme. Tohle to zase jako...
Nevím, nevím, no, nevím, těžko říct, ještě uvidím. Tenhle ten tak ten si asi pojmenuju až po cestě. Miluju kravičku, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří a budíš vítána, ahoj, ahoj. Jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří a ahoj. Budíš vítán i ty, Lanolu, ahoj, ahoj. Evropa 2, nebo Rádio Impuls, jo, rádio, přesně. My tady posloucháme pořád Impuls, jakože ne my, ale v tom buse, kterým jezdím do školy, tam je pořád buď to Impuls, anebo Blaník. Já tam teda vždycky úplně umírám, protože já to nemám rád, ale jako jo, no, jakože docela často to tam hraje, takže tak. Livin Favida Lolka, tu, Livin Davida Lolka. What? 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 Ještě jedno nějaké prasátko pěkné. Tady pojď pořádně ke mně prasítku. Pojď. Já bych SMS ani nepsal, když mám na kartě volání. Co jako, proč byl tak rychlej? Volání za jedna půl. No, tak to jo, čau. Tak to je jiná paráda potom. To se jinak vyplatí. Už jsem to vzal? Jestli ne, tak jsem mrtvej. Dobrý, vzal. A jdu tudy. Vít. Jen na chvilku hajat, jo, tak zatím ahoj Simčo, zatím. Měj se pěkně a kdybychom se už neviděli, tak dobrou noc ti přeju, ahoj. Vy mi oni ona chvap? What? To jsem asi tak úplně nepochopil, teda co se tak jako pochopování pochopů týče. Že mi to dalo aspoň nějaký expy z toho. Pojďme to radši takhle zdrhnout, ať mě tady ten creeper nějak nezabije. No, zvolení. Jo, povídej, Filipe, povídej. Jsi na poště koupil Oscartu a máš to taky za 1,5. No, dvojtečka, o. Já nevím, no, tak jakože mě to zase tak neto, že jo, mě to zase tak extra netrápí. Já zase tak často nikam nevolám, ani ne SMSku, takže tak. Neznáš mi, vy oni? No, já nevím. A co s nima, jakože? Smířený kyblíkový skill? No, nevím, jestli je to úplný skill, ale dejme tomu nějak tak, no. Chvilkama, jakože už se mi to povede, ale ještě furt si v tom úplně nevěřím, proto to takhle se snažím co nejvíc trénovat. You ignoring me? Why? Why? Já se omlouvám. Se omluvuji, Messie Ledůč. Omluvuji se vám převelice. To nebylo schválně. No, nebylo schválně. Co se učí vzeš? A já nevím, ale o co jde teďko, bulboji. Jakože, co s tím? Co jakože s tím? Jakože já vím, o co jde, ale nevím, jakože k čemu to teďko jako je důležitý, nebo jako proč to píšeš. Takže smířený právě že ne, první a druhou světovou válku velkou ovlivnila a dala motivy na strategie a techniku do druhé světové války, ale nedá se říct, že by to byl jeden konflikt, nejdál kam druhá světová, cože? Nedal kam světová do historie sahá, tak byly německé přípravy na válku, které byly až 10 let před začátkem, ale jinak ty války si blízko nejsou. Tak vidíš, tak to jsem třeba nevěděl. To jsem třeba nevěděl takovýhle věci. Duči, tak proto tě ignoruju, protože tam píšeš takovýhle věci a ty já třeba teď úplně nerad čtu. Takže tak. Uhodneš old up, hey, for my niggas will be thinking we so we don't play we gonna rock. Neznám asi. To asi neznám, Foxy. Určitě pro mě ta přísudek a základní stavební dvojici u slova máma vaří guláš lehké čtvrtý třídě. Proč bych to dělal? Jednak mi tenhle to přijde jako úplně naprosto zbytečná látka školní, kterou naprosto nechápu, proč se učí.
Vím, asi jsem divný, ale přijde mi úplně divný se tadyhle to učit a druhak nechápu, proč bych to tady jako měl určovat. Je to Farland, to rozejstala, no, to rozejstala. Tak aspoň něco řekni, pak ty vypadá, že jsi vůbec nečet. No, duči, já nevím, pardon. Smooth weekend every day. Tak to jo, vidíš, tak to třeba jsem nepoznal. Oh my gosh. Smere, tak se to objevuje ještě jednou, no tak vítej naspět, Eli, rád tě tady zase vidím. Tak budiš vítána. Jejda. Ahoj, Skvěrexi, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří a budiš i ty vítán, ahoj. Jak pak to dneska jde? Sorry, ale no já nevím, jakože já to nechápu, jakože třeba tadyhle to. No tak, by the way, stavíš, že Farlands město spíš asi ne úplně bouboje, spíš asi úplně ne. Těžko říct, ale úplně nadějně moc bych to neviděl. Jenom kvůli tomu, že nejspíš Farlands ani nepoznáme. Já jsem omeletku, no doufám, že si pošmákla z Bajdo. Doufám, že si pošmákla, jakože taková dobrá omeletka, tak ta se určitě vyplatí. Já doufám, že to stoupá ten sluníčko, snad jo, vypadá to tak. Písnička You're Pirate. You're a Pirate? Takže něco z Pirátů z Karibiku, se mi nezdá, ne? Já nevím, já se v tom nevyznal v těch věcech, safra. Nejlepší byl asi Lul Song. Ne. Jedna ty songy, ty mi snad ani radši nepřipomínejte. On tě pozdravovat, odrem si ho. O, děkuji moc, Eli, děkuji. Děkuji, případně pokud ho někde ještě taky potkáš, tak ještě pozdravuju klidně. Jestli nějak budeš někde poblíž. Já musím restartovat Twitch, ne, Eli, ne, velký špatný. Tak přikážeme Twitch, abys ho nemusela restartovat, co ty na to? Já myslím, že to by možná i šlo, a nebo spíš taky ne, ale tak co už. Jak jsme hráli proti zlatníkům, tak hrajeme proti zvoli. Jaj? A kdy hrajete? Hodně štěstí přeju, určitě hodně štěstí, ať vám to vyjde. On nezná You're a Pirate, to musíme napravit na nadtracku. No možná jo, no, já to možná znám, ale nevím, já takhle neznám většinou ty názvy kolikrát ani. Těžko říct. Jestli je to z Pirátů z Karibiku, tak znám, ale jestli je to něco úplně jiného, tak vůbec asi nevím. No. Zatím ahoj, jsem čo, zatím. Ahoj Vezi, vítej i ty, jak pak si máš dneska, jak pak tebe se daří a ahoj. Vítej. Jak pak to dneska jde? Nic z Pirátů není? Tak v tom případě nevím teda, no. V poho, nešli mi smajlíci, tak to jsou rošťáci, Eli. To jsou rošťáci, to bychom měli zakázat nebo přikázat naopak. Bych je spíš přikázal, byl bych radši proto asi. Podle mě je to lepší nápad totiž. Když je zakážeš, tak nebudu vidět u nikoho a to by byla docela škoda. Někteří vypadají docela bodře. Na to mu takhle tudy. Podle mě to není úplně až tak špatný nápad. No a co jako? Jakože já nejsem čtyřnásobnej ani pětinásobnej olympionik, ale dá se mi, že tenhle to není úplně vončo. A ta vička, jak se tamhle za mnou plouží, tak z toho taky nemám velkou radost. Znaším naší češtinářku, no tak to je velký špatný. Já jsem třeba naší češtinářku taky extra moc nemusel, ale nevadila mi. Máš Skype? Nemám Skype. Nebo mám Skype, ale nepoužívám ho nějak extra moc. Používám ho pouze se dvěma lidma, nebo se dvouma lidma, takže... Takže tak asi. Vesničan? Jaký pak Vesničan, Zimčo? Nebo co pak teďko s Vesničanem? Jakože... Já nevím teda jo, ale tady žádný nebyl. Nebo byl? Mohl zaspívat, no tak to by bylo nádherný, Foxy. To by bylo super, jakože...
se vždycky vyplatí takový pořádný zpívání. Tak, aha. Tak si jdu pro mobil. OK, Foxy, zatím ahoj. Zatím ahoj. Byl tam, jo? Prosím tě, a kde pak byl, Simčo? Já jsem ho neviděl, teda jsem neviděl žádnou vesnici. Tam byla akorát Vička. Vesničana jsem ale žádnýho v skutku neviděl, teda. Nebo aspoň si to neuvědomuju. Jediná ze tří je mám zpívat, tak to gratuluju. Já třeba jsem to nikdy neuměl, takže já jsem spokojený se svým neuměním. Nebo nevím, nikdy mě nešlo moc poslouchat, takže tak. Takže tak asi. Zítra si upečeme zloupaní. O, dvojtečka, o. Já třeba si zítra neupeču zloupaní. Já třeba si zítra... nevím. Já třeba si zítra... nic. Drududu, pěkná písnička na večerní chozeníčku, že? Taky líbí. Mně se taky líbí tahle, ta úplně taková ideální, no. Ahoj Kalvinak, vítej. Jak pak se máš, jak pak se ti daří a budíš vítán, ahoj, ahoj. Vítej. Ve vodě otočil jsi za ním, ale to nebyl vesničan, to byla Vička. Simčo, to byla Vička, to nebyl vesničan, bohužel. Čteš si mé vtipy, nečtu, Duči, já většinou vtipy úplně nějak moc extra nečtu. Protože jednak, když je čtu, tak nejsou potom vtipný. A když se snažím číst, tak se tam ještě 10x zaseknu. A tak a zní to úplně tak downsky, že radši, ať si to každý přečte sám. Takže tak, přijde mi to lepčejší. Šli jméno, zaspívám. A já zaspívám. Dvojtečka o Foxy. Nevím, jestli je to úplně nejlepčejší nápad. Do konce cesty tady budu a pak půjdu, OK, blboj, jak myslíš, je to zcela na tobě. Vesmíro, ahoj Kalvi, ahoj, tak jak pak to jde? Přeštip pro sebe, no když bych si to čet pro sebe, že jo, tak už bych zase nemohl reagovat na nic jiného. To nevím, jestli úplně zvládám. Když tak po cestě klidně mi tam něco napiš, to asi to rád přečtu, ale není to úplně teďko ideální asi. Pex má zase nový úchel? What? Nevím vůbec, co je Pex, a nevím, co je úchet. Asi úchyt typuju, ale nevím vůbec, o co jde. Pamatuješ, jak ty se jmenuješ na Skypeu 2.0? Nemenuj se na Skypeu 2.0. Nebo aspoň o tom nevím. Nebo aspoň o tom teda minimálně nevím. Vičké, vesničan poslední alchymii. No, tak to bych úplně netvrdil. Minimálně v této verzi je to ještě pořád prostě Vička. Teďko doufám, že mi podařilo mutnout mikrofon, že si tak krásně kejchnul, že by vám to asi nejspíš urvalo vaše ctěná ouška. To asi není úplně to, co byste chtěli a to, co bych já chtěl, takže... Doufám, že se mi to podařilo tak, jak jsem potřeboval. Always? Nebo ne, ne always? Můžeš to vzít takhle nahoru, to bude lepší. Haha, počkejte, a kdo je Pex? Že jo, mě by to taky zajímalo, taky vůbec nevím, o co jde. Pardon, schudej men. No tak to dvojtečka, co říkáš na ty potraviny, co jsou u nás? No, že to většinou bude asi docela kentus, no ale já nevím. Já to neřeším, já jim co mi chutná, že jo. Jed bych to, i kdyby tam bylo něco lepšího, kdyby tam bylo něco horšího, když mi to chutná, tak co už. Nevím, no. Snídají dva koblihy s nutelou. Jo. Ve žampiony na paprice, večeře rohlík z debrecínku. Doufám si pošmáknout, já jsem měl ke snídani, nebo ne ke snídani, no, to měl, dejme tomu, k pozdní snídani, možná k obědu skoro. Jsem měl taky koblížky. Já jsem měl s tím, s krémem a částečně tam byla uprostřed tak nějaká nutella nebo nějaká nugetka nebo něco takového. Výtečný to bylo. Musí taky tak pošmáknout.
Já říkala, že ten vesničan vypadá divně, no to teda, Simčo, vypadal by docela divně, jen co je pravda. I moje potraviny jej, dvojte čkávu. Potraviny u Elišky, no tak to jo, to už chápu docela. Mlky, ty znáš slovo Gentus, tak to si třetí. No, tak tady, když si vemeš tému z lidi z tadyhle toho streamu, tak tady to zná docela dost lidí, protože je to dost používaný. Minimálně tady u nás. Že gentální věci, tak ty jsou zcela potřební. No, že vyhání ta snídaně, to věřím, to muselo být zcela bodré. Ty jmenuješ na Skypeu potřebuju to k životu? What? Gentus, přesně tak, pravý Gentan z Montarži. No, jak já to tady provedu, no, jakože já bych to viděl asi tak, že holci tady jako zasadím nějakou hlínu a stromeček a budeme přebývat tady dneska. Takže co se dá udělat, tak jdeme se zabydlet ti sem. Ouha, a co jako? Ale stálo mi to za to. Počkejte, ještě tady. Ne, není tady. Tady ne. Takže, vezměmeš si jednu hlínu. Tak, jeden stromešek. Jednu kostišku. A ne, tohle to ne, spíš druhou kostišku. A, povedlo se. Pokud mi to řekneš, neřekneš umřu, a to neumřeš, to ti nevěřím. Fox, to se mi moc nezdá, takovýhle sliby chyby. No, takže každopádně, dámy a páni, já vám děkuji za to, že jste tadyhle pobyli na dnešní cestu. Pokud ještě tadyhle pobudete nějakou dobu třeba na nějaký naše tritonský toulky nebo nějaký takovýhle věci, tak doufám, že tady ještě pobudete a že si dojdete pro nějakou další nálož jídla, abyste mi tady neumřeli hlady. Případně, pokud teda už budete někdo spát, tak vám přeju krásnou dobrou noc, pěkně se vypinkejte. Pokud jste sledovali na YouTube, tak doufám, že přijdete někdy pěkně takhle přímo na stream, abychom si tady mohli popovídat pořádně o pořádnostech. Mějte se tedy krásně, pokud jdete spinkat, dobrou noc vám přeju, dobrou chuť a ahoj! Tak jo tedy.